přečetla. No, ten papír. No dobré. Au. Asi přijdeš do kůži. Hobani. Hej. Může to utrhnout? Aha. Aha. Nazdar. Nazdar. Přeju pokud možno klidný čtvrteční podvečer. Máme dnesu dobrou zprávu, protože Česká pošta bude od února zdražovat. Zprávy Pavla Navrátila uslyšíte okamžik po dopravě, která právě začíná. Nejrychlejší dopravní servis z Moravy a Slezska. Opatrně u obce Kožušany Tážaly na Olomoucku, kde stojí porouchané auto. U Řepiště na Frýdeckou místeckou směrem na Frýděk srazilo auto lesní zvěř. I tady nohu z plynu. Jak už jsem vám říkal před nějakými 20 minutami v Ostravě v ulici 28. října u zastávky tramvaje Prostorná ve směru na Porubu byla aktuální a stále ještě je dopravní nehoda osobáků tramvají. Počítejte s dlouhým zdržením, v tomto úseku se jedná o několikátou nehodu. Pojďme taky do Opavské ulice ve směru na Porubu. U odbočky v Tesku se srazila 2 osobní auta a ještě jeden problém mi tu hlásíte, týká se výjezdu z Frýdlantu nad Ostravicí. Pokud jdete na Frýdek místek, tak očekávejte nehodu mezi Osobákem a Svěří. Hlavně jeďte kolem opatrně. To byly nejrychlejší dopravní zprávy z Moravy a Slezska. Další informace ze silnic volejte na bezplatnou dopravní linku Hitrádia Orion 800 100 291. Bdělost na silnici vám přináší Dobrá káva. Kafe Servis Ostrava. Specializovaný obchod. www.kavovaryobchod.cz. Nakupujte k nákupu přidáme vánoční cukroví. Vánoční dárek vám zabalíme zdarma. Tak chytré a veselé. Spíš na paničku nebo vás Centrum Futurum Ostrava. 1, 2, 3, 4. For Fresh. Nový obchod for you. For Fresh. Kvalitní potraviny z Polska. Za velmi příznivé ceny. For Fresh. Ostravě v Porubě, ulice u soudu. For Fresh. For you. Otevřeno od 11. prosince. Vánoce a knihy jsou jako den a noc, prostě patří k sobě. Nejkrásnější vánoční dárky v akční nabídce za internetové ceny. Nakoupíte do mě knihy Knihcentrum www.knihcentrumostrava.cz. Hej, tady. Dětské Vánoce v Tady. Kavárnách Mariono jsou tady. A s nimi i sleva 25% na vánoční dárkové sety. Užijte si voňavé Vánoce v Mariono. www.mariono.cz. Pojďme. Malá, pojď. Dolů. Pavel Navrátil, pěkný podvečer. Večer, největší vánoční strom v krajině Bruntál. Dělníci opravují stezku s přístavem na Raho. Česká pošta usunula strašně některé služby. Hej, tady. Vánoční strom v Bronskoslezském kraji. Hele. Na Masarykově náměstí. Pojď tady. Naopak největší strom se vyšší v Bruntálem. Tam je Hej. 10 metrů vyšší, má tedy 18 metrů. Vedle Opavy pak je nižší. Beskydy. Procházka po oblíbené trati. Au! I po další
nejlepších stezkách bude protočený balík. Do dejka pak zloží z 10 na 15 korun. Cena známky na obyčejný dopis se ale nezvýší. Poláci vyzývají k bojkotu českých potravin. Tamní zemědělci teď vyzývají obyvatele v Polsku, aby v obchodech vynechali třeba plzeňské pivo nebo některé české cukrovinky. Farmářům vadí, že české úřady údajně více kontrolují právě polské potraviny. Biatlonistka Gabriela Soukalová dnes ovládla sprint světového poháru ve slovinské Pokljuce. Na trati 7,5 kilometrů neudělala ani jednu chybu a dojela jasně první. Je to pro ní premiérové zlato v letošní sezóně a celkově 8. triumf ve světovém poháru. Meteocentrum Hydrádia Orion. Zataženo až oblačno na horách místě, sem tam déšť, ráno a dopoledne i polojasno. Večer opět zataženo s deštěm, různého závěru sněžení. A přesně takto to bude vypadat na Moravě a ve Slezsku zítra. Naměříme 11 stupňů, na horách čekejte 4 až 8 stupňů Celsia. Meteotým Hydrádia Orion. Vysílejte s námi nejlepší počasí pro Moravu a Slezsko. Více na www.hydradiorion.cz. Pro lepší náladu. Hydrádio Orion vám přeje pěkný podvečer. Je 18:03 a po 6:45 se společně vydáme prověřit jen stav 2, doufám, zamilovaných lidí. Ano, to budete dobře, bude tu válka růží, před kterou ještě pustíme vánoční hit od Queenů, ale teďka je tu Prayer MC. Užijte si Lily Wolf and the Brick s Robinem Schulzem. Já jsem Kuba Ohnutek a v 18:03 hraju hit za hitem. Ať se vám hezky poslouchá. You never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forget you. See, our word is slowly dying. I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Hej, malý oranžovej! Malý! Což máš si budu pracovat. To stačí, no.